Chvíle pohody u snídaně a autobus nás honem odvezl pryč. Do Edamu na sýrové trhy. A pak začala ta pravá show. Nejprve se dal do pohybu průvod tvořený edamskou sýrovou kapelou, oficiálními hosty i zvědavými turisty. Když si člověk uvědomí, že takové trhy tu jsou každou středu, musí uznat, že to od všech marketmajstrů obdivuhodný výkon, jako kdyby se v nějakém moravském městečku každý týden konala jízda králů. K vidění zde byl i showman, který po vzoru papeže pronášel projevy k fiktivním poutníkům z celého světa. Hola España! Buenos días, señores y señoras. Nos alegramos que usted nos visite en el... Z přeplněného a hlučícího náměstí jsem nakonec prchl do klidných uliček starobylého městečka. Kostel svatého Mikuláše je největší trojlodní kostel v Evropě. Hned vedle Edamu leží městečko Volendam. Pobřežní promenáda je přeplněná restauracemi i stánky, odkud se line vůně ryb, což je dobrá příležitost k polednímu občerstvení. Občerstvení ale nesmí trvat dlouho, má-li člověk zrovna nabitý program. A tak honem šlápnou do pedálu a jede se dál. Návštěva sýrárny byla trochu fádní, i když dojem z ní se snažila zachránit krojovaná průvodkyně usilovně čtoucí český text. Deklada do tetu vody Viktorii je 20% zoli. Toto je pro slanobud, tvrdu korku a konzervaci síra, 1 kilo síra, 2 zestru masťuja, kterou formátu leje do vody a pak se lisuje. Exkurze následovala exkurzi. Tentokrát jsme vlezli do doupěte dědy Dřeváka, zabývajícího se celý svůj život výrobou obuví ze dřeva, ochotného podělit se s námi o svůj know-how. Vyprávět, jak se vyrábí dřevák. Jedes jaar werden in Holland 3 miljoen paar holschuwen gemacht.